Ale kuno, teda, poky. Povědej. Měl si tady kunu, víš to? No, No ale to nebyla kuna, to byla kočka. fakt jo. A normálně se dělá předstane. No, A normálně to se vypařila. ne. Jak pára. Normálně. A stál za ním mravenečník. No, to mravenečník. A hledal mravenečník. Ale víš, jak je to důležitý? Pokud to chce vědět. Ty vole, tady drobíš, ty vole. A co se stalo pak? No, pak přišel ten vodník. Ne. Pak jsem našel mobil. Ne. Ale furt nemám mikinu. A Venta blbě čumí. Ta holka vedle mě, jak se jmenuje? Ani, No, tak ta, smrdějí nohy. no trošku. A možná to jsou moje. Ale Jo. nevím. No to je možný. No, tak drž hubu. Ale počkej, až ti tam přijde zas to. Ten, Sumec. no ten ne, ten už tam byl. Ale počkej, až ti tam vrátí ten. Ta tarantula. Počkej, ta tarantula ještě je. Ukousne hlavu. To jsi neviděl. A ani neuvidíš, protože ti ukousne hlavu. Hele, ty kozatá, nesmí se tam. To mluvíš na mě? Ne. Teda, ta vedle. A jdeš spát, jo? Ne, oni mi tam berou mikinu. Kuba. Tak jdi do píči. Už nejsme kamarádi. Už ti nikdy nedám obsat češtinu. A píš si to s Vítovou, jak chceš. Mě to nezajímá. Zavírám stán. Čau. Sice nemám mikinu ani tričko, ale mám aspoň mokrý trenky a kraťasy. A mobil. Tak už zavři ty vrata, vole. No, hlavně tady někdo spí. Jak se jmenuje? Žofie. Hej, Žofie. Ona nereaguje. Tak je to Marie. Marie. Ale ona možná spí. Ona usnula i bez postáře, ty vole. Není možný. Tomu nevěřím, ty vole. Hele, a víš, co je blbý? No. Že já nemám spacák. Protože ona mi spí v mým spacáku. Kačko, nesměj se, ty vole, to není žádná sranda. Hele, víš co? No. Já bych prostě sral na spaní a prostě jel až do rána. Tak dělej, Stejně, ale píču. co chceš dělat? Povídat. A nebo se jdem projít. Do vody. Ne, směrem z kempu. Tak jde? Jdem? Ne. No, Bych si musel nazouvat boty. vylez a vylezu taky. Já koukám furt celou dobu. Já taky, vole. Tak drž hubu. byste mě Máme malý děti. To mi taky.